Valentín? Mohl bych třeba uvařit. Nebo ji vezmu na procházku. Brrr. A co moje kytara? Miluju tě! Nebo vyberu něco na netu. Ať už se rozhodnete jakkoliv, věřím, že to dopadne dobře. Ale pokud se přeci jenom rozhodnete pro dárek, ukážu vám, jak ho vtipně předat. Pod videem najdete odkaz na luxusní dárek na dvě kliknutí. Je to jen na vás.